Zdravím všechny a vítám vás u dalšího uh, komentovaného replaye uh, z ovky, jak jsem teda minule sliboval uh, po tom z, uh, uh, vlastně jak jste viděli, 26 k 907 No tak, uh, tak... Uh, se teď podíváme na, ten, na tu hru na tom Westfieldu. Uh, jedná se teda o, bit, o, o bitvu uh, v ofenzivě, jak už jsem asi říkal, uh, byl, je to stále proti tomu klanu Pel a -K. Myslím, že to, myslím, že to byla jejich citadela, pokud se nepletu. Tam byla vlastně ta murovanka, druhá murovanka. Uh, hele, buď tohle to byla citadela, anebo ještě, mám dajem, že to byla citadela, protože buď předtím, nebo potom ještě jsme hráli pouštní řeku. A uh, to už tak zajímavá nebyla. Nicméně, tou bitvou bych vám spíš chtěl ukázal takový hodně velký cirkus než, než než nějakou prostě propracovanou taktiku. Vzali jsme teda nějakých 6 CSek s tím, že pojedeme do rohu. Nicméně oni mají taky 6 CSek, ale velký problém byl v tom, že jedno CS máme nahoře a to je velký průšvih, protože by nás tam bylo jenom 5 a to by nebylo úplně dobrý. Takže jsme to udělali tím způsobem, že pojedeme, pojedeme vršek. Máme teda jedno STB, který taky jsem doufal, že bude dole, který by si najel tady takhle na tu rampu. Uh, tyhle ty Heavy by potom společně i se, se 140, tam mohla klidně sem. Heavy byly semdle a CSK, CSK do rohu, Ebři semdle, jeden klidně sem a druhý do toho, jak jsem ukazoval. Nicméně nakonec kvůli tomu, že vlastně máme nahoře, máme nahoře to CSK, tak jsme to vyřešili tím způsobem, že že jsme vlastně poslali ebri, aby hráli tu jednu stranu a úplně všichni co jsou, tak e, prostě napereme ten vršek, prostě tím způsobem, že prostě se hraje, hraje prostě, he, všichni hrajou tady a CSka prostě vezme se třeba 6 CSek a prostě naperou to tady prostě mezi ně, rozeberou je, udělají a prostě tam kolem nich krouží a berou je. Tam bohužel nikdo nebyl, vidíme, že vidíte, že vlastně CSK jdu do rohu, tak samozřejmě tam to by prostě nešlo, protože to CSK prostě jedno se měli mimo. No a tak jsem prostě řekl, hele víš co, tak proč ne, tak prostě jedeme, jo, hele prostě napereme to tam, uh, napereme to tam prostě a budeme prostě pušovat dolů. Počkali jsme na celý ten tým, řekl jsem, že prostě jedeme, to prostě zkusíme, jo, že to prostě zkusíme, že to třeba vyjde, uvidíme. Takže tady nějaký tanky jsme nechali. Tady uh, Peťa s CSkem se najíždí sem, dla, aby samozřejmě tady nějakým způsobem podrželi ten puštích CSek, protože neví, co všechno tam samozřejmě máme. No a vlastně pušujeme, pušujeme, pušujeme ku Já jsem to teda chtěl hodit, nakonec jsem to nehodil, protože on ukazoval, že bude chtět i dolů, tak jsem to nakonec neházel. No a přijíždíme prostě tady extrémně, prostě puš, tohle, tohle prostě by nevyšlo prostě proti dobrýmu klanu. Takže by to bylo, bylo úplně jako no, nebyli zas tak dobrý, jo, co si budem, ale kdyby opravdu to byl nějaký hodně našel play klan, tak tohle prostě nevyjde. Uh, takže teda po cestě, že dáme fokus na tohle tu 27, tak už to má samozřejmě za sebou, tam Hardinka už taky. No a vlastně máme tady prostě do nich easy, easy rány. Nechali tady nějakých pár tanků, uh, co tu zůstalo, tamhle teda 277, ta tam teda 27 tam puše absolutně úplně zbytečně poupnu, takže samozřejmě tady ta je samozřejmě hned dolů. No a vlastně bereme si pozičky tady takhle vzadu, tak aby jsme mohli rozebrat tu 27. No a plán byl takový, že se vlastně budou vracet a že se budou vracet a my to tady prostě budeme nějakým způsobem spotit. Uh, dokonce se povedlo mi až takto naspotit, že nakonec to bude mít fakt jako extrémní spotting, což jsem ani jako nečekal. No a nějakým prostě takýmto způsobem to tady prostě rozebíráme, oni prostě stojí tady, oni správně by se měli prostě pustit ty ebry vole dolů, nebo prostě aby jim to svítili a oni to mohli farmit, místo toho akorát oni tady jsou nahoře a porát fasujou. Je to prostě absolutní cirkus, tohle to prostě by v žádném případě nevyšlo, prostě kdyby to byl dobrý klan, vzali by si prostě pozičky tady takhle, vzali by si pozičky klidně i tady, uh, někdy by to prostě zrotovali, dostali se třeba nad, nahoru tady nad nás, ebři by jim to spotili, prostě absolutně by to nevyšlo. Nicméně opravdu to je opravdu velmi cirkusá bitva, jenom se můžete prostě Tady koukat, jakým způsobem prostě oni končí. Hr, úplná úplná hloupost prostě to, že zůstali tady stát. To byla absolutní hloupost, díky které mám prostě nějakých 5000 spotting tam budu mít, což je prostě jako nesmysl. A Opravdu, tohle z čistě jsem jenom chtěl ukázat, bude to velmi krátká, velmi krátký replay, jenom čistě jsem prostě chtěl ukázat, že opravdu to, to byl spíš takový extrémní cirkus, než, než, jako nějak takticky promyšlená, takticky promyšlená hra. Jo, jak říkám, prostě proti lepším klanům s lepším elem by to, to rozhodně nevyšlo, prostě kdyby jsme hráli prostě proti třeba 1100 elo, tak si, tak prostě tohleto jako dostaneme přes držku jak svině, jo, tady prostě tohle z toho, tohle Tohle to prostě bylo opravdu Opravdu jako ten, ten, ten ty animace nám to prostě takzvaně giftly prostě, to jako nejde, nejde prostě říct jinak. Uh, bylo to jako i pěkně zahráno od našeho týmu, fokus tam byly pěkný, pěkně to tady ze toho spoda, pěkně to tam teda brali. Uh, vyřešili jsme si tady tu ohled, kolem toho kepu, tam prostě měli poslat ebry, měli prostě poslat ebry tak, aby nás svítili, oni si měli prostě zajet tak, aby nesvítili. Já jim třeba pušnout nějaký tanky prostě tady třeba dostat se tady, do, ten vršek, nějakým způsobem takým to zahrát, hlavně přes ty ebry prostě, ale, ale prostě oni tady jsme měli dva tanky, které to tady dokázali podržet společně s Ebrama a prostě všechny jejich CSK, který se potom postupně ty metka prostě vraceli a prostě skončili. Jo. Neměli, neměli, prostě, neměli prostě šanci a opravdu jak zajímavá bitva. Výsledky z toho nemám uložený, nicméně myslím si, že ani není třeba, jak říkám, by to bylo čistě jenom prostě, aby jsme se pobavili na tom, na tom prostě, jaký cirkus tady z toho, z toho vznikl, vyhráli jsme o 16,5 tisíce HPček, což je prostě strašná raketa, to je strašně moc HPček takže, takže tak. Tak jo hele, já doufám, že se vám aspoň ten, ten, ten kratší replay líbil, říkám, či se nebylo to o nějaký prostě taktice, prostě jsme jeli a jenom prostě faktově takový, takový cirkus, jen jsem to jako chtěl takhle ukázat, že to byla taková zajímavá, zajímavá bitva, co se týče uh, jako prostě té zábavy nebo prostě toho, toho Prostě jak to probíhalo, než jako, že to bylo nějaký, nějaký takticky promyšlený. Tak jo, hele, mějte se krásně, díky moc, že jsem. Vám, uh, co? Pokud jsem vydal... Dobře, ještě jednou. Pokud se vám video líbilo, můžete zanechat like, po případě odběr, mějte se krásně a zatím čus.